To je moje bota na botu. Co mám říkat? Já tam nedal šunku a kečup, ty vole. Já nalej to, má si na pindoura. Chybej tu holky. To už mluvím. Přesně. Chápeš to? Dolaďujeme poslední věci na RM Tour webu. To je fešák. To je pohoda, co? Jedem na výlet, co? Ty on se na to netváří, vole. Čau Honzo. Nazdar. Čau Kubo. Nazdar. Jo, otevíráte. To já nevím, kdy to vychází tady to video. Ale do... řekli jsme... Ale jste až příští rok, to už bude to vyhodnout. To už bylo otevřeno. Kužáci, ty se nedáváš, jo, zdravotní. Kámo, mám tady ho z práce, asi pak asi dá zdravotní sám, nebo sám vyjedbali. Jdem dělat boty. To je moje bota na botu. Nebo dneska jsme v The Streets, budeme tady customizovat tyhle Air Forcey do tour tématiky a pak jeden z vás bude moc vyhrát. Tak čo, manažer? Dobré. Dobré to robíte, Marty? Ne. Na p***u, že? Zpomalený. Nepřipravený prostě. Extrémně, jako já si myslel, že... Jako už jsme tady půl hodiny a on ještě se ani nepřihlásil na e-mail. Bráško, já točím o jednej podcast, to nejsou srandy, koliko máme? Ty p***čo. Kdy vyjde ten podcast s náma? Jednou. Predtým, než vyjde toto video. A čo ty mi máš čo hovoriť, vy po koľko vydávate videa? Po roku a pol ty kokos vydá video a mne ide tu a hovoriť podcast. Ty tam jedeš v tom gimpu. Bráško, mám to najít. Na to, Kubo. Vůbec se toho neboj, normálně. Tohle je brutálně na f***. Co tady kámo mnohem líp než to tvoje, vole? Kuka? Porovnej. Mě to na f***. Odmastíme. Kámo, ale jenom málo musí. Jo. Tak aby si neodlepil ty. Ježiš. No. Bude ještě tak na pár hodin, ale. Ale no tak. Hrozně nepříjemného máte manažera, to se vás mi chce robit, ty vole. Hej, dobrý. Dám si jerem tady. Už je to odpálit yes. Tímhle, jo? Yes. OK. Let's go. 3, 2, 2, 1. Wuuu! Jde. Je to na krivo. Je video čekání. Wuuu! Tak je to tak, no, trošku, ale v pohodě jsem si... Jo, dej takhle. V pohodě, v pohodě. Ty vole, cool. Smrdí, no. Na Táďu. Kde je Táďu? Řekni něco, vole, typický táďovský, vole. Co mám říkat? Tahle ta chvíle je naše, slyšeli jste dobře. Ty vole, přetáh, no. A já vám teče, vole, ono zaprší, tady máš špatně přidělaný tašky. Teď s náma i pápa. Čau pápa. Zabil. P***, se o číslo a půl větší, ale kámo, to já fitnu, vole. Fafo, ty se budou nosit úplně sami. Ty jo. Ale nevím, kdo je bude nosit ještě. Ty tomu šéfuješ, vole. A tady říkám business, čumě jak maká. Se líbí, no, že tady na osvětlení prostě nešetří. No, prostě jede každý dělá 5 vteřin. Mám 5 vteřin pauzu, tomu říkáme kruháč. Ale tohle má být rovně, to nahoře. Jo. No to máš nakřivo. To máš nakřivo, jak ty vole svině. To je muzika, jo. Já tam nedal šunku a kečup, ty vole. Kámo, to prostě nemůžem robit na tomto městě, je betí. Je banger. Ano, to jsem docela nadšenej. Tyve, my budeme taky parfémovat, jsem vždycky prdnu, kámo. Brand new. Marky, hezky se ti to povedlo. Dneska začíná sranda, co? Dneska jdeme točit trailer na připravovanou Tour 21. Teď tady vyzvedáváme Jäger dodávku. Taky chlást. Večer přijedou kluci. Počasí on point. Jo. Nazdar. Nazdar. Máme karavelu, jsme plně naložený, ještě musíme teďka zajet pro masudy piva, pípu, aby byla na víkendu pořádná zábava. A pak jdeme připravit zbytek. Čus. Ty vole, to bude žízeň, co? Jeden ty, jeden já. Nazdar, Radku. Se nechávat tetovat. Já na lejtko, má si na pindoura. Asi takhle v pohone.
Super. Konečně, sypě. Nazdár. Na kuráž. To by tam ale. Jo, kámo. Pak půjdeš ty. On má i vytisklý pro tebe na čelo. To budou záběry. To budou záběry, pánové. To budou, kámo, záběry jak zmrt. Jaký to s ním jméno, ne? Ale ujelo. Ale jde to. Nebrečí? Trošku. Jste? Moc. Co? Tak konečně to musí navíc, tyjo. Kámo, už se mi to začalo šmodrchat. Lečou. Hej, dobrý kámo, jenom si říkám, že asi začne chcát, vole, třeba během 2 vteřin si myslím. A jinak v pohodě, no, ještě trochu tma, ty vole, za chvilku přijde. Co si o tom myslíš, Paděs? No, si o tom myslím úplně to samý, co ty. Nelíbí se mi. Jsi nabejtili, že tady bude soudek, ty vole. Pak tady jen tam, ty vole, pivo a zapím to Tigrem. Aby to mělo nějaký ty grády aspoň. Aby ti to nezbouralo moc. A musíš si ještě vykouknout. Je to takový ostřejší. To byla zajímavá kombinace, no. Dotočili jsme tady záběry poslední na dron, protože začalo pršet. Kuba nám to chtěl ukázat, tak vyndal micro SD kartu. A zrovna stál nad kanálem, no. No, tak to se nepovede. Tak autentická reakce. No, ale už jsme to nahráli, už jsme jednou vylavili, ale museli jsme to udělat pro diváky. Pojď. Boss. Boss. Salam aleikum. Tři, dva, jedna, go. Chybej tu holky. No, chyba těch, co jsem nepřišel dneska, no. Pojďte ho podpořit lidi, pojďte ho podpořit, je to slavný DJ. Jsou tady nějací moji hudě. Tady mám kozlika, 11. A tady mám rare item. Já jsem chytl skýzu, jak jsem maloval, tak jsem to rychle schoval a do piči, pak mi došlo, je to legál, vole. Kámo! Já tady takový ten chudák, ty vole brňavej. Elixír. Gecko trafiky. V pořádku, teď si tady jedu trošku nožíky. Nazdar, Barry. Můžu si objednat párek. Hořtice, pěču. Ketchup. Kalendář, kde každý den sobota. Rozhovor v tempu je krotačák. Chce to někdo? Jo, Fear Imejung. Pojďme to zdáš, ne? Ne, já ne, kam bych. No. Já řídím. Zítra si dám možná. Ty vole. Paka na boty, vole. Jsem ještě neměl. No, tak cigaretka chucí. No, tak dobré, však dobré. Chalani tady popí. Nazdar, pánové. A je určitě, že já to vůbec nepoznám. Láďo? Já neviděl, že takhle švihne. To bolí. To bolí. Brácho, to jsem nechtěl takhle. Dobrý. Promiň. To jsem mu, já jsem mu nedal pěstí, já jsem mu dal tou gumou z klovouku. To je možná ještě horší než pěstí právě. Ideálně množstvo. Tu Jägermeister. Und gut Bier. Big.
pracovat umíte a jste hodný člověk. Děkuji. Týpek nám daroval jako beer pong stůl, ale byl rád, sám, že sám stojí. Ty vole, děkujem no. Děkujem ty vole, Tomáši. Benguru, král, zajebal. Ale já potřebuji reklamu na lidi, který má oslovit. Je to tak? Musí to být silná reklama. Já tomu rozumím, to jo. Víš, o čem mluvím? Přesně. Chápeš to? Chápu. Já vidím Čecha, vole, který říká, česká spořitelna, když byl v té časí, ona mi tam dá, ty vole, vole. Že přijde Petr Čech, fotbalový brankář a řekne, do Čechy spořitelny, oni mi dali, ty krávo, ty vole. Mám, že? Opět, že jsi sračku, ale buď fotogenický. Tvoje máma byla dobrá a říkala, že už by nedala znovu. Takže jsem byl špatný. Ty jste odpočíval, viď? Jo, jo. Akademická čtvrthodinka, prostě víš co, on point, ne? A v té škole je? Ty, ty nejseš tak lehký, jak Barry. Dobrý, Barry? Jo, jo. To je prdel! Já jsem jako... normální chlap, no. Jsi... jako se zakol. Však si povedal, že pohodě. Ale... co si myslíš o holkách, který jde na prvním rande a Barry? Je jich málo. I jako skrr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 r
Cože? Neslyším nic přesně. A víš co? Pojď se podívat, jak se zbavu kamarádu. Outdoor. Už jako nebudou rány a já, že jo? Nebudou rány. Čau, čau. Co tady? To pivečko to jenom drží Márovi, vole, on je úplně na kary. Mary zase ztratil telefon, vole. Kámo. Co jsi to urobil? Já jsem chytl tohle nějakou ataku a nasrání, že mě nechcete pustit jakoby zpátky do bytu. A byl jsem v úplně jiným patře a nenapadlo mě nic lepšího, než vzít hasičák a začít ty dveře jako se snažit jako vysekat. A nějaká paní jako vylezla, že WhatsApp a já, no oni mě nechtějí pustit do bytu. Ale já jsem byl o 3 patra jinde, jo. Hej Marty, v harmonogramu byly raňajky, v 10.00 ty jsme nějak neměli, vole. To jste zaspali, vole. Ne, a kde byli připravený? No, co mi k tomu řekneš? Já nevím, ale mám lazaně. Dobrý, tak to se vykompenzuje. Je mi hrozný. Bohy se můžu když je vykrenzlý. A nevím tady ty žádný, co byl nejhorší zážitek. Nový ambasador. Gianna. Ale když to dáš na pánek. Máte co jdem fotit teďka? Poslední večeři. Dofotili jsme, dotočili jsme. Teď jedeme do kanclu trošku tam zkulturnit po včerejším představení a jdeme na live stream a spustit kampaň, ty vole, pojďte se ještě musí vyladit nějaký detaily a jsem na to zvědavý. Jsem spokojený s výsledkem, ani jsem to nečekal vlastně, že to takhle dobře půjde. To dělají týpci, vole, vždycky si lehnou někde na pláži, kámo, jsou úplně nahatý. Roztáhnou prdel, kámo, a sluněj. Se mi zajímalo, jak to funguje. Kámo, přihřeješ kukátko jenom, vole, je to prý příjemný, no. Potřebuju to do... Na záchod, no prostě, kurva, vole. Ty vole, no. Jsem fakt zvědavý, jak vysvětlíme ty dveře, vole, napadený tím hasičákem. To je labé vlastně, tady se to vlejvá do Berounky. Do Berounky, jo, já jsem to slyšel, no. Tady je pražský hrad. Ty jo. Berry je smutnej, no. Protože jeho telefon je nikde schovaný. Já se mu nedivím. A schovaný telefon a neví kde. To je jaké můžeme čekat počasí na tour? Kamo, jsem snad rosnička. To bude pršet nebo bude svítit sluníčko.
Kámo, bacha, odhleme. Ne, to vás užije, vol. Ne, takový píčoviny vás užije, ale byste makali. To ne, vol. Já vás znám. Já to vidím, vole. Vy z toho pak vydáte, vole, nějaký vlog, vole. Vy jak bys ho budíš, že největší od debila, vole. Na zdraví. Tak počkej. Jo, dobrý, vole, dobrý, dávám to. Kam máš, jsem se asi hnu svazem, vole, nebo já nevím. Už se nebolí nic. Cítím, že už nic nebolí nic. Je to dobrý, kámo. Dobrý. Vytáhni to příklo. Ty vole, já se cítím na 20. To je to, kámo. Ale bomba, kámo. Čau. Bom.